Dobré ráno, dneska je čtvrtek, je 6 hodin a mě čeká opět výlet do Los Angeles, kam letím společně s klukama a ostatníma youtuberama, Gogem, Pedrem, Selassiem a ještě pár kamarádama z Xboxu a letíme na konferenci E3, což je konference o hrách, jak určitě někteří z vás ví. A rozhodl jsem se, že opět jako asi 2 roky dozadu, když jsme letěli do LA s Gogem poprvé, tak budu natáčet tyhle denní vlogy, tak doufám, že se vám to bude líbit a doufám, že se mi to povede. Vždycky se stříhat a uploadovat. Abych potřeboval na ten terminál 1, no, na ten konektorek tam je mezi jedničkou a dvojkou. Tohle byl rekord. Ze Žižkova na letiště za nějakých 17 minut. Byli jsme rychle jako prase. Na 30 jsme jeli 70. Ale byl tady fakt rychle. Sakra. Land. No, čau. Jak hele, prosím tě, já stojím v zácpě, je to průser. Kde seš ty? No, já jsem na letišti. Už seš tady? Dobrý, no, tak já tam snad stihnu dorazit, tyvo. Kdyby ne, tak já nevím, já ti dám vědět, jo? Okej, okay, tyvo, no dobře. Tak jo, já jsem myslel, že jsi až prdět v tu chvíli. Ne, hele, já zavolám ti, jo? Dobrý, okej, okay, čas. Myslím si, že by to trošku věřil, Pedro, ale on mě zná prostě, Pedro mě zná. On ví, že já bych nepřišel pozdě, jako na letiště. Já jsem zrovna vyšel postal tak. Ahoj. Máš ten svůj kufr barevný? Jo, můj. Jsou nejlepší, ty se nestratí a hlavně poznáš na tom páse. Kámo, jediné je na páse vždycky, no. Tady je lepší. Já jsem si ho kvůli. A fakt jsi myslel, že to? Já, takhle, tak nejdřív jsi myslel, že ne. Tak nejdřív jsem si myslel, že děláš, nejdřív jsem si myslel, že si fakt děláš srandu. No. Tak jsi říkal, ty vezni docela vážně, ale víš, že jsi se prozradil, že jsi řekl, ty už jsi tady. Tady, já jsem taky vědomil. Tím, že jsi řekl tady, tak jsi říkal, je to. Já jsem taky říkal, sakra, a počkal, že mi to uvěřil. No kámo, já jsem měl s nějakým bláznem. Ode mě, z domu, jsem na letiště, normálně jezdím třeba půl hodiny. No. A jel tak 17 minut. Tak co, Pedro, už kolik máš váhu? Já budu mít málo. 12? Já si myslím 13,5. Ty krásu, skoro jsem se to trefil a to jsem se nevážil. Dobře ty. Tvůj má 15,1. Dobrý, 15,1. Já říkám 15. 15,2. Ty krása. 15,8. Skoro 16, hm? No, je těžký ten kufr, no. Bude tady? Ne, Harry Potter knižka. Tady byly Harry Potter. Já ještě hlavně v angličtině. Protože jsme na letiši zase neblázni, jo. A ještě to chceš v angličtině. A nebo si jednou fantastická zvířata, kámo. A nebo. Já mám pro tebe lepší čtení. Jo, počkej, Jirko. Já mám pro tebe lepší čtení, vydrž. Jo. Vydrž. Tadá. Tady si vem. Tyhle, tohle to dostal každý den do schránky. Každý měsíc do schránky, tohle to dostal, no nechci, jo. Ach jo. A vodu si koupíme, ne? Vodu si koupíme, no. Už co já udělám. Já doufám, že půjdeme do těch univerzů a já si kam koupím hůlku. Já si koupím hůlku a ten hábit. Ne, ale tam mají, že jo, tam mají celou sadu těch. Já vím, že tam mají hůlku i hábit, Pedro, ale... Si koupím hůlku Voldemorta. Přijde mi, že se trošku zbláznil, nebo že se někdo vyměnil. To ní neslyšel o to, že bys řekl něco o Harry Potterovi, na to, že bys koupil hůlku nebo to. Já nejsem vyložený jako ultra fanoušek. Počkej, nejseš Nicole Blondiata? Ne, nejseš. Převlečka? Ne. Na Nicole bych to tipnul, ale na tebe nevím. Ne, ale tak mám rád, já mám i rozečtenou, chceš jednu taky? Ne, nebo budeme být společné? Ne, tak, no tak vidíš. Chceš třeba jemně perlivou? Nebo? Ne, nechci jemně perlivou. Jakože to bys vzal s dobrou neperlivou, ale mě bys vzal s hnusnou jemně perlivou. Přesně 40 minut. Od teď 45, ale teď jsme sedli na to. 45 minut na přestup. Kámo, stíháme. To vlastně je správně. Nic jiného tady není. Jo. Jo,
Los Angeles, 10.00 G3. Tady. Tady, doprava, doprava, vole. Kámo, to máme tak tak. No, boarding už je zahájený. Ahoj. Čau te. Čo si jak? Čo si jak? Ahoj. Čau. Ahoj. Hello. Ahoj. Čau. Čau. Pojďme together. Čau. Ahoj. Ahoj. Čau. Ahoj. Tak jsme komplet. No jo. Ahoj. Ještě na záchod. Stihli jste to? Čau. Ahoj. Stihli jsme to docela rychle. To dáte. Bylo to za 15 minut hotový, takže úplně v pohodě jsme to přišli. Super. Marek alias Xbox má pro nás nějaké překvapení. Dobře, foťáky jsou ready. Můžete si vylosovat. Tak já nemám foťák, takže já vlastně první. Všetky jsou rovnaké, že? Všetky jsou rovnaké. Okay, díky moc. Yes. Máme rozbalit, ne? Máme. Můžete rozbalit, ano, hej. Ivano, to je jeden sponzor Ligy majstrov. Máme sprievodný list. Dáte v auto. Já už to chápu, to jsou úlohy, které mám to, jo? Dobře, takže my jsme první závod stihli s Petrem, to bylo přeběhnout sem. Za to máme taky nějaký body, doufám. To jsou určitě nějaký body. Dostali jsme tady od Microsoftu Xbox Grand Tour 2017, což bude nějaký závod mezi námi a slovenským týmem. Tady z Česka, což jsem já a Pedro, a tamhle Selassie, tady a Gogo, tady. Není vidět, to nevadí. Takže budeme závodit, máme tady různý úkoly, které musíme v LA splnit a na E3. Včetně nějakých fotek a nějakých zážitků a za to získáváme achievementy a body. A když vyhráme, tak můžeme prosím fanoušky potom vyhrát nový Xbox, který se má právě na E3 představit. No to si mohl říct, že se může představit, že se bude představit nový Xbox? Můžu říkat, že se bude představit nový Xbox? A to, že budeme hrát s... se říct můžeme? Ne, ok, já to vypípnu. Jste si myslel, že jsem řekl nějakou hru, že? Ale řekl jsem jenom Strašidelný čarodějnice. A to, že budeme hrát Strašidelný čarodějnice, říct můžeme? Poprvé do Ameriky a hnedka do LA. Jej, bráško. Go big or go home. Jak se těšíš? Asi hodně, co? Závidím tě. Hlavně se těším na závěry, které natočím. Závidím tě. Jsem zvědavý. Závidím. Spal, přiznám se, a dostali jsme tady na vyplnění formulář, který musíme vždycky při vstupu do Ameriky vyplnit. Zvlášť, ty to poprvé vyplněš. Ale já to akorát o tom idem točit. Neudělej tam žádnou chybu, prosím tě. No, hej, budem se snažit. Nějak tě nepustit. Ne, tohle je jenom... Petr ten tady klasač. Dneska bude celý vlog z... Tadadla. Ano, Marek? Nepište tam potom, že business trip, dáte tam, že no. Ano, to víme, klasicky. Já ne, vole. To víš. No, tohle není žádná strana, každopádně to musíme vyplnit, protože oni fakt jsou schopní podle toho pohovoru, který vy tam vždycky na hranici vstoupíte, tak vás můžou poslat zpátky. Když to je dostat. Na všechny seriály a tady stříhám teďka vlog, ve kterým bude tohle video, prostě to je jedno. Už jsme nad Amerikou, zbývá poslední hodina letu. Už nás všechny bolí nohy a nemáme síly, prostě už letíme 12 hodin skoro, to hrozný. To pěkno, už abychom nám byli. Pedro to už zkoukl asi 4 filmy. Pedro zkoukl už asi 4 filmy. Podívali jsme se společně na jeden film, dokonce nějaký seriál a to. Tak to podíváme se, co dělá tady Dano. Čau tě. Čau kamarád. Co děláš? Pozorám Logana. Tam
mají super výběr. Já jsem to neviděl, já jsem to ještě neviděl. Já jsem to právě ještě neviděl, tak to využívám. A jak je to, je dobrý? Výborný. A jak si ti sedí tady? Že ani nedostanu na kameru, jak jsi dlouhej. Konečně mě jsi tam ode mě. To je super. A nevadí ti, že máš tady, mě hrozně vadí tady na těch sedadlech, že máš plný tady ty opěrky, že se nemůžeš ty nohy takhle roztáhnout. Nebojí si ani láknout. No, no. Na krivu monitor, tady jedno, jsi spokojený. Dobrá. Tak jo. Za hodinu tam budem. Krátké cestě jsme na hotelovém lobby a jako musím říct, že Hilton, poprvé se spím v Hiltonu a teď mi teda hodně pěkně. Teď se dvakrát ubytovat a pak půjdeme najít, protože uvidíme, jaký byl pokoj. Ukáž? Ty kokos. Dobré. Wow. Tak tomu říkám postel, no. Takhle. Jako. Takhle mám velký nohy, tohle velká je ta postel. Ty kráso. Ty kráso. A ukáž? Yes. Ohoho, maličká vanička se sprchovým koutem. Takový velký sprchový kout. Záchod. Vadlo. No. Pěkný. Kámo, už mi podělali jméno hodněkrát v Americe. Velko. už mi hodněkrát podělali moje jméno v Americe. Velko míří. Ale tohle je co? Tohle je co? Welcome, Jiri, král. Welcome, Jiri. Asi přejmenuji svůj kanál, od dneška to bude Jiri, král. Welcome, Jiri. Jsem říkal z Ruska, že? Jiri. Jiri from Russia. That's my name, Jiri. Tak se jmenuji. Russian name, Jiri, král. Jinak prosím vás lidi, kdyby se vám zdál, že nám trošku hrabe, tak uvědomte si, že teďka u nás jsou 2 hodiny ráno a je přesně takový ten stav, kdy mozek je absolutně unavený, ale my nemůžeme jít spát, aby se neměli jetlag. My jsme stávali v 5 ráno, že? A stávali jsme v 5 ráno, já jsem šel spát v 1, stával jsem v 5, v 6 jsem už začal točit tenhle vlog, vlastně jsme celý den letěli a úplně mám unavený mozek, fakt jako hrozně taková unava a zároveň se nám nechce úplně spát, protože prostě tady je tady den, jsou tady půl pátý a musíme to vydržet, nemusíme mít jetlag, takže se teď dám nějaký kafe nebo nějaký Red Bull asi nejlépe a dáme si sprchu a půjdeme se podívat do města, musíme koupit SIM kartu, aby jsme mohli dávat nějaký fotky ven, taky aby jsme se mluvili na internet a vůbec jsem ještě nevěděl, že se náhodou vydalo video nebo tak. Takže mám naplánovat nějaký videa, aby vycházely za tím, co jsem pryč, Pedro určitě taky. Jo. No, takže se jdeme osprchovat a pak se vám přihlásíme. Jiri! Recita. Ty kukus. Nech ti nejde, bráško. Jsi zabýval jsi. Je to ještě někdo hladný? Já jsem tak. Jdeme rovno na večeru? Hír. Prosím? Jdeme rovno na večeru? Nie. Ale... Yes, jsem rád, že jsme tady. Nejlepší burgery. Ježiši Kriste, tak tohle je porno. Takže vypadá tvůj, že ty máš s parmazánovým chipsem. Jo, tenhle je taky dobrý. A tamhle sunny side up, vidím dálce. Dobré. Planý želej burger, nejlepší. Myslím, že nejistý výber podniku. Tohle je prostě... Lanížovej. To je prostě nejlepší burger, co jsem viděl, takhle, fakt. Ale to mají hovězí, ne? Je to len... Ne, tam je hovězí, tam lanížovej je tam jenom olej, který to dochucuje. To máš jenom lanížovej. To je, ale voní to jak lanížovej. No, voní lanížovej, protože tam je ten olej. A sýr. Pecka, pecka. Už
Výborně jsem se najedl a jsem rád, že burgerárna u mami opět nesklamala. Ale máme tady člověka, který to dneska zkusil poprvé. Slážel? Já jsem to hovoril do svého vlogu, že ten burger byl neopísatelný tak, jako Amerika. Dobré. Mega unavený. Všetci jsme unavený. A chceme stříhat daily vlogy, tak ještě musíme dneska stříhat. No, anebo zítra ráno. Když budeš mít jetlag, tak kámo, je, ale hudba, hudba a vlajka zapytá. Klasika. Na Santa Monica. Pojď. Na Santa Monice, pecka. Dobré. Tak co? Nazdar. Mám to sestříhaný. Fakt? Ne. Jo. Kde jsi byl? Hele, mám to tady sestříhaný. Akorát jsem si všiml. Akorát jsem si všiml, že tam mluvím hrozně moc slovensky. No hrozně slovensky mluvím. Že jo, oba? Oba fakt. Já jsem si to říkal včera taky. Lidi. To vás to tě zabijou, kámo. Jo. Tohle sežerou ty lidi. Lidi, už jsem dostříhal ten vlog a omlouvám se za to, že tam mluvím tolik slovensky, ale ono je to hrozně nakažlivý. Fakt jsme tady s 6 Slovákama a prostě je to hrozně nakažlivý, to jsem ještě. Já pořád dělám v tom videu jak slážo, jak slážo. Ono si to ani neuvědomuješ, jak prostě tady je fakt s náma 6 Slováků a všichni se baví slovensky, tak si to prostě ani neuvědomíš, víš, že mluvíš slovensky, mě to přijde úplně normálně, že mluvíme úplně normálně. No a hlavně my něco vidíme a tam furt dělám ty kokos. jak slážilo to, ale každopádně jsem chtěl říct, že teda počkat, dostřím se tak. Každopádně jsem vám chtěl říct, že to do příště napravím a budu se snažit pozor. Budu se na to snažit dávat pozor a tohle asi konec, no, tohle asi konec prvního vlogu, doufám, že se vám líbil, pokud jo, tak hoďte like, můžete dát odběr a můžete napsat co se vám třeba líbilo nejvíc. A když tady bude dost lajků, tak budou vycházet vlogy pravidelně a budu se snažit to stříhat takhle po večerech a po ránu, protože to je jediný čas, kdy na to máme tady čas. Přesně tak. OK, tak jo, to je všechno, už vás nebudu zdržovat. Díky moc, že jste se dívali. Mějte se hezky a já jdu na snídaní.